Lustrační zákon přijalo někdejší federální shromáždění. Nemyslím si, že je nějakou ozdobou českého právního řádu. Tím překáží a že teda chtějí se vrátit ku moci bez jakýchkoliv omezení. Jsou mezi našimi poslanci někteří, kteří by byli pro zrušení tohoto zákona a někteří, kteří by byli pro zachování. Dobrý večer, začaly Události komentáře s Martinem Řezničkem a Světlanou Vitovskou. Hlavní body našeho programu. Lustrační zákon jako pojistka proti bývalým udavačům nebo jako přežitek. Komunisti ho znovu navrhují zrušit. V minulosti se o to pokoušeli opakovaně. Mohli by teď uspět? Poslední průzkum před slovenskými volbami naznačuje dramatický střet. Strana Igora Matoviče se dotahuje na Ficův směr, naopak krajní pravice mírně oslabila. Probereme podrobně. Požáry v Austrálii nepřežila odhadem miliarda zvířat. Zástupci pražské zoo pomáhali na místě s ošetřováním popálených koal nebo klokanů. Z Česka tam vezli taky 20 milionů korun ze sbírky. Zničené domy a památky, 700 mrtvých. Před 75 lety si americké letectvo spletlo Drážďany s Prahou a schodilo na ní bomby. Na tragický den se ptáme pamětníka. Lustrační zákon, pojistka proti vlivu lidí spjatých s minulým režimem, anebo 30 let po revoluci přežitek. Piráti požadují, aby se vztahoval i na členy vlády. Strana proto podala pozměňovací návrh k novele komunistů, kteří chtějí naopak lustrace zrušit. Lustrační zákon měl zamezit přístupu do vysokých funkcí třeba bývalým agentům STB, představitelům lidových milicí a některým funkcionářům KSČ. Je to zákon, který diskriminuje určitou skupinu lidí pro jejich zaměstnání a nemyslím si, že je nějakou ozdobou českého právního řádu. Po té relativně dlouhé době si myslím, že je víceméně vyhaslý, takže já už bych nějak do toho nezasahoval. Hosty Událostí komentářů jsou Pavel Žáček, poslanec ODS a Vojtěch Filip, předseda KSČM. Dobrý večer, pánové. Dobrý večer. Dobrý večer. Pane předsedo, jaký je zásadní argument KSČM pro zrušení lustračního zákona? Zásadním argumentem je, že to je diskriminační zákon, který odsoudila už v roce 1992 Mezinárodní organizace práce. Vlastně, že to je jakýsi berufsverbot České republiky. Tehdejší federální vláda odpověděla do Ženevy, že jde o to, aby platil jenom 5 let. Tím také argumentovali s tím, že nebude prodloužen. Opak byl pravdou v roce 1995, ještě před vypršením jeho platnosti, byl prodloužen a vlastně další dvě novely, které se týkaly tohoto zákona, ho vlastně dali jako na dobu neurčitou, respektive do jeho vyhasnutí, protože samozřejmě věk těch, kterých se týkal ten zákon, je takový, že většinu těch funkcí ani zastávat už dnes nemohou. Vy pana Žáčka nevidíte, on tu kroutil hlavou, tak pane Žáčku, co říkáte na ten argument, že odporuje právnímu řádu České republiky? To je samozřejmě absolutní nesmysl. Pan předseda komunistické strany zapomíná, že ústavní soud v listopadu 1992 rozhodl o tom, že to je potvrdil, že to je ústavně konformní řešení toho, abychom zabránili přílivu představitelů komunistického režimu do vysokých funkcí. To není o zaměstnáních, ale o jmenovaných funkcích. Myslím si, že to je absurdní. A o to absurdnější je, že se ten zákon týká i jeho. Kdyby zvolil někoho jiného, já samozřejmě nevím, kolik v ústředním výboru komunistické strany Čech a Moravy je bývalý příslušník státní bezpečnosti, agentů státní bezpečnosti, ale dokonce on to obhajuje, ono se týká jeho. A teďka se nebavme o panu premiéru Burešovi, respektive Babišovi. Takže já jsem trošku na vážka, jak na to reagovat, aby to nebylo bráno osobně. Je to politický postoj a já se tomu divím, je to provokace každému demokratovi hozená rukavice, každému demokratovi, který spjatý s listopadem 89. Vy jste sám teď zmínil pana premiéra Babiše, ale nutno tady dodat, že on se soudí už 8 let a ještě pořád se nedobral výsledku, který by byl pravomocný. Řekněte mi, jakou relevanci mají dnes svazky třeba státní bezpečnosti, když vidíme, že ani po 30 letech není schopná justice rozhodnout, jestli je někdo agentem státní bezpečnosti nebo ne. Dá se na ty informace 100% spolehnout tak, abychom nikoho nediskriminovali, aby někdo byl byt a někdo ne, protože některé části těch informací a svazků nejsou už k dispozici. Rozumím, co říkáte, nicméně lustrační zákon je postaven na evidenci u státní bezpečnosti, to znamená na registračních protokolech. Čili i kdyby pan premiér, teďka nebudu říkat Bureš, budu říkat Babiš, vyhrál soudy na Slovensku, jakože je nevyhrál, tak by od ministerstva vnitra České republiky dostal pozitivní lustrační osvědčení.
Jinými slovy, že může být dneska k té úpravě z minulého volebního to období. Říkáte vy, ale on tvrdí, že nikdy se státní bezpečností nespolupracoval. Ale řekněte, ale mi, jestli ty nemění. Informace jsou relevantní, abychom nediskriminovali vychází, jenom část lidí. Zná to vysvětlím. Lustrační zákon, z kterého vychází ministerstvo vnitra, které vydává to osvědčení. Tak pokud si pan premiér Babiš o něj požádal, dostal ho pozitivní. Stejně tak pan předseda KSČM, pokud o ně požádali, to by mě zajímalo, tak dostali pozitivní. I kdyby vyhráli ten soud, ten soud je tak nastaven. Já myslím, že pan Žáček tady plete pojmy s dojmy. Jediném, co má pravdu, je, že ten lustrační zákon stojí na evidenci. Neříká nic o tom, co ten člověk dělal, jaký byl, co udělal. Jinak mimo jiné pan Žáček zapomněl, že jsem ten soud já vyhrál na rozdíl od jiných. Ale prosím vás, nechte toho. Jako, já mám pravomocný rozsudek. Řekněte obsah toho prosudku. To není, že jste to vyhrál. To jste to nevyhrál. Jestli jste mi chcete skákat do řeči, tak se začněte se chovat slušně jako normální člověk. A já jenom podotýkám to, že ano, je pravda, že tento zákon stojí na evidenci, neříká o tom, co ten člověk dělal nebo nedělal, jaký ten člověk byl. V podstatě je to diskriminační zákon, který říká, ty jsi byl v takovém zaměstnání, například byl tajemníkem okresního výboru strany, nebo byl politickým zástupcem v armádě, to je jiný zákon 451. A to je prostě věc, která neukazuje o tom, jestli ten člověk udělal něco špatného nebo neudělal něco špatného. Pane předsedo, tak nám prozraďte, co máte v tom rozsudku, když tedy tvrdíte, že jste vyhrál soud a pan Žáček tvrdí, ano, že ne. Já samozřejmě mám v rozsudku, že jsem nevěděl ani vědět nemohl, že spolupracuji se státní bezpečností. Já jsem byl ve vysoké hospodářské funkci ve státním podniku Sphinx a byl jsem příjemce informací, které byly důležité pro ekonomický vývoj státního podniku Sphinx. Dostal jsem informace, které byly důležité pro to, abychom byli schopni v tom konkurenčním boji jako exportní továrna, která vyvážela za 750 miliard tehdejších československých korun zboží do západní Evropy, do Ameriky, do Kanady. Tak pan Žáček zase nesouhlasí, tak pane Žáčku. No tak jako je to možné, že nesouhlasí. Má napsáno, že nevěděl, že to byla státní bezpečnost, ale nemá tam, že nebyl agentem. Jinými slovy, při vzdělání pana předsedy jeho nevysílala kriminální policie do Německa pracovat jako agent rozvědky. Tak, to si myslím, že pojďme k tomu jádru věci. Pane předsedo, řekněte mi, proč s tím návrhem přicházíte teď? Vy už jste se několikrát snažili o to lustrační zákon zrušit. Máte teď s někým předdomluvenou podporu pro váš návrh zákona? Znamená to, že to je nějaký obchod něco za něco? Protože když už jste to několikrát zkusili a nikdy to neprošlo, tak mi řekněte, co se teď změnilo. Protože je to až po půlce volebního období. Je to nějaká hra pro voliče, nebo to myslíte vážně a víte, že vás někdo podpoří? My to myslíme vážně, my to máme v politickém programu, protože to nepovažujeme za žádnou ozdobu českého právního řádu. Předkládali jsme to v každém volebním období buď jako samostatný návrh zákona, nebo jako návrh, kterým jsme derogační ustanovení antidiskriminačního zákona o to obohatili, ale neprošlo to. Prostě je máte to máte teď vyjednanou podporu od někoho? Nemáme, zatím jsme to předložili, jistě ji budeme vyjednávat s ostatními politickými kluby. Jste ochotni a hnutí ANO něco slíbit za to, že vám podpoří návrh na zrušení lustračního zákona? Není to součástí dohody o toleranci, takže uvidíme, jaké bude jednání, ale v tom politickém vyjednávání nám jde o to, abychom vyhověli rozhodnutí Mezinárodní organizace práce, ale i rozsudkům, které vedli ti, kteří se dostali do konfrontace s tím zákonem a vedli ty spory až u Evropského soudu pro lidská práva. A myslím si, že je důležité, abychom nedělili dál společnost. Tady existuje řada lidí, kteří si pořád myslí, že nejdůležitější pro Českou republiku je heslo rozděl a panuj, aby lidé byli stále rozdělováni. Pokud bychom to porovnali, tak například rehabilitace těch, kteří byli nespravili odsouzeni v 50. letech, začaly už v roce 60, 68, tedy nejpozději těch... Nemá žádný význam, co říkáte.
Ale to má význam, to má význam. Buď chceme integraci společnosti tak, aby Česká republika hájila národní zájem ve prospěch všech svých občanů, nebo chceme ty občany dělit. Vy chcete pane, dělit pane občany, předsedo, chcete promiňte, rozhádat. Já jenom abychom divákům nabídli pohled na to, co to vůbec lustrační zákon je, tak já poprosím Martina, aby nám řekl, koho všeho se týká. Ano, ta základní informace už tady padla. Původně byla účinnost zákona omezená na 5 let, teď tedy žádný termín, minimálně ten konečný, tedy nemá. Norma se týká bývalých příslušníků nebo spolupracovníků STB, funkcionářů KSČ od okresního tajemníka výše, příslušníků lidových milicí nebo členů akčních výborů či prověrkových komisí. Tito lidé nemohou vykonávat vedoucí funkce ve veřejné správě, justici, armádě, policii nebo veřejnoprávních médiích. Nevztahuje se na členy vlády či jejich náměstky. Na Slovensku podobný zákon, který by zakazoval bývalým příslušníkům STB práci ve veřejných funkcích, neplatí. Německo schválilo zákon o dokumentech Stasi, zaměstnanci nebo uchazeči o práci ve státní správě, vyšší funkcionáři, ale taky například představitelé justice, ti všichni podléhali přezkumu kvůli možnému napojení na tajnou policii. Parlament rovněž do roku 2030 prodloužil lhůtu, do kdy se bude prověřovat, jestli politici či státní úředníci v minulosti pro Stasi nepracovali. Poláci přijali lustrační zákon v roce 1997. Povinné prohlášení o nespolupráci se týká prezidenta, členů parlamentu, osob vykonávajících veřejnou moc, členů ústavního soudu, soudců, prokurátorů, advokátů a vedoucích veřejnoprávních médií. Pokud se ale zjistí, že si někdo s tajnou policií zadal a nepřiznal to, nebo o tom lhal, lépe řečeno, může mu být funkce zakázána na 10 let. Pane Žáčku, je to o 30 let, kdy tady byla revoluce. Má takovýhle zákon i 30 let od revoluce ještě smysl? Není ta norma už opravdu přežitá? Ta norma má velkou symbolickou hodnotu. Myslím si, pro každého člověka, který prostě souhlasí se listopadem 89, věděl, že je nutné zákonně vyjádřit nějakou diskontinuitu mezi představiteli totalitního režimu a mezi představiteli toho nového právního státu, demokratického státu, ústavního zřízení. A bylo to uděláno zákonem. Ten zákon není dokonalý, prostě chybí v něm některé represivní orgány, já nevím, třeba důstojníci pohraniční stráže, chybí v něm vojenská rozvědka a tak dále. Nicméně máme ho zde a je zapotřebí. Tím spíše, že dneska se komunisté vrátili do značné míry k moci a umožnil jim to premiér, kde ty pochyby, kde ta vazba na státní bezpečnost, sice na jinou zprávu než tady u pana předsedy KSČM na 12. zprávu na Slovensku, prostě je. Čili mě by určitě zajímalo, kdyby pan předseda teda, jak si přiznal, jestli to nedělá v zájmu pana premiéra, jestli teda nedává. Já jsem se ptala, jestli má dohodu s někým. Mě to překvapuje, ale možná by mohli vyložit karty na stůl a mohli by říct, jestli to není vlastně, že to podává KSČM za pana premiéra Babiše. Tak, pane předsedo, podáváte to za pana premiéra Babiše nebo ne? Tak asi z té logiky věci, kterou jste říkal na začátku, vyplývá, že ne, protože jsme to předkládali v roce, jestli chcete i čísla tisku, tak v roce 96, 98. Tak tentokrát, jestli nemáte větší šanci, když vám hnutí ANO řekne, že když vy podpoříte, tak my jim taky něco. Ta šance například byla v roce 2002, my jsme to předkládali jako tisk 74. Dobře, pane předsedo, já vám řeknu jeden argument TOP 09, no. který říká, že lustrační zákon je sice nedokonalá, ale pojistka, aby vysoké státní pozice nezastávali lidi, kteří sloužili minulému režimu jako udavači nebo členové lidových milicí. Podle vás mají tihle lidé právo na to, aby zastávali vysoké funkce ve státu, aby pracovali pro stát ve vysokých funkcích? Ústava České republiky říká zcela jasně, že každý má právo se podílet na veřejné správě. Takže to je jeden argument. A druhý argument je ten, že opravdu ten zákon, jak řekl i pan Žáček, stojí na principu evidence, čili neříká vůbec nic o tom, co ten člověk dělal nebo nedělal. Jo. A prostě ta otázka té evidence přeci neříká nic o tom, jestli ten člověk má nějaké omezené právo, nemá omezené právo. Ale to, že právo byl u lidových milicí, že byl v některých organizacích, tak byl členem lidových milicí, udělal něco špatného. Německou příslušníku SS to máte také, prostě nemůže účastnit některých funkcí veřejných. Pane Žáčku, řekněte mi, jaký je názor ODS na návrh Pirátů, kteří chtějí naopak zpřísnit ten zákon tak, aby se týkal ministrů. Podpoříte návrh Pirátů? Já jsem teda mile překvapen, že kolegové, mladší kolegové z řad Pirátů toto podali, protože mnohdy některá jejich vyjádření trošku mi vyplývalo z toho, z té diskuze, že někdy nechápou, jak je důležité diskuze o totalitním režimu, jak je nutné reagovat na svým způsobem každou
arrogantní reakci nebo dokonce provokaci komunistů dneska v poslanecké sněmovně, které tam máme každý druhý den, protože říkají, myslíme na budoucnost. Ale dokud my nevyřešíme tu minulost, tak jak se tady máme hledat tu schodu na některých řešení, které se týkají budoucnosti. Čili jsem rád, že to podali a rozhodně Občanská demokratická strana to podpoří. Pane předsedo, vy to nepodpoříte, předpokládám. Řekněte mi, vy nemáte požadavek na ministry, aby měli větší morální kredit než ostatní? Tak my máme požadavky na morální kredit, například tím, že se nedotkli korupce. Podívejte se. To je pro vás pan zásadnější pan, než to, pan, jestli byli pan, třeba ano, udavači? Ano, protože to říká o nich to, co dělají nyní, ne to, co dělají do roku 89. A to není důležité, jestli, co někdo člověk dělal před 30 lety, podle ale, vás? No tak já nevím, jestli je promlčitelnost i privatizačních zločinů jenom 20 let a tady máme 30 let, tak něco je nepromlčitelné, co podle mě, a je to, ještě je to postaveno na principu evidence, čili nikoliv na tom, co ten člověk dělal. Ale tady není jenom o evidenci státní bezpečnosti, ale taky o lidové milice, o okresní tajemníky, no a dobře, KSČ dobře, a další věci. A byl, já se zeptám jinak, dobře byl někdo tajemníkem okresního výboru komunistické strany Československa, nic nespáchal, nespáchal žádný trestný čin, neprovinil se proti československému právnímu řádu, neprovinil se nyní proti českému právnímu řádu a proč má být tedy diskriminován? Tak pane Žáčku, jaká, proč? Jaká je, to jaká na to je poslední věta, prosím, jaká pane Žáčku. Na to odpověděl ústavní soud už v listopadu 1992, že demokratický systém po té době té obnovy po tom totalitním systému, ano, který napáchal obrovské škody, má právo se bránit proti těm představitelům té minulosti. A my to máme takto definováno, říkám, ten zákon není dokonalý, některé kategorie tam chybí, ale ta nomenklatura příslušní státní bezpečnosti, agenti státní bezpečnosti prostě jsou dneska stále považováni za osoby, které mohou narušovat demokratické řízení. Proto ten zákon platí a proto má tu symbolickou i faktickou hodnotu velmi, velmi potřebnou. Pánové, my budeme samozřejmě sledovat jednání ve sněmovně. Děkuji za to, že jste byli hosty Událostí komentářů. Hezký večer. Děkuji za pozvání. Naschledanou, dobrou noc. Tak první velké a výbušné téma Událostí komentářů máme za sebou, co máme naopak před sebou. Slovensko, 2 týdny před volbami. Kdo má jaké šance? Probereme s komentátory. A jak pražská zoologická zahrada pomáhá Austrálii? Zeptáme se jejího ředitele. Bomby schozené v závěru války na Prahu. Vzpomínky na tragický den po 75 letech. Nejenom to v Událostech komentářích. Mimotělní plíce, způsob, jak lidem, kteří sami nemohou dýchat, zachránit život. Podobných zákroků lékaři po celém světě provedli za poslední dekádu jen asi 20. Teď právě takový postup zvolili v pražské Všeobecné fakultní nemocnici. Pacientka zároveň čeká na transplantaci plic. Plíce se držejí, aspoň to, co z nich zbylo, aby jsme mohli úspěšně vyměnit. Stav paní Hany se prudce zhoršil loni v prosinci. Do nemocnice ji přijali se selhávajícím srdcem. Žena taky vykašlávala krev. Jsem dostala asi nějaký zánět do plic. Dýchalo se mi pak hůř a hůř. V nemocnici ji nejdřív napojili na mimotělní oběh, takzvané ECMO, a postupně ji stabilizovali. Kvůli tomu, aby v budoucnu mohla podstoupit transplantaci a taky ji zvládla, ale museli lékaři zvolit jiné řešení. Princip té operace je vlastně obchvat plic a jejich dlouhodobá náhrada jejich funkce. My tady vlastně přivádíme krev z plicní tepny, která by normálně tekla do plic na ten oxygenátor a ta je poháněná pravou komorou pacientky a vrací se zpátky do levý síně rovno do levého srdce. V Česku lékaři udělají kolem 40 transplantací plic ročně. Letos zatím v pražském Motole provedli těchto zákroků 7. Z těch 250 dárců, které jsou ročně k dispozici v České republice, pouze 15-20% se dá použít pro transplantaci plic. Takže ty plíce velmi rychle ztrácejí svou funkci a je jich prostě pro Českou republiku stále málo. Na vhodného dárce musí čekat i paní Hana. Díky mimotělní plíci ale může už teď třeba snadněji rehabilitovat. Kateřina Jirovská, Česká televize. Lhůta pro přihlašování do konkurzu na šéfa památníku Lidice končí dnes o půlnoci. Zájem zatím potvrdil třeba historik a bývalý vedoucí odboru pro válečné veterány na ministerstvu obrany Eduard Stehlík. Celkový počet uchazečů ministerstvo kultury nekomentuje. Stávající ředitelka Martina Lehmannová rezignovala kvůli sporu s některými lidickými památníky. Zároveň s ní odešlo 10 zaměstnanců. V Antarktidě, poprvé naměřili přes 20 stupňů Celsia. Rekord padl minulou neděli na jednom z ostrovů. Teploty v oblasti silně kolísají. Po ochlazení v první dekádě století naopak silně vzrostly. Je zatím fenomén El Niño i změny mořských proudů, tvrdí experti.
Mezi šéfy sněmovních stran lidé nejvíc věří premiérovi a předsedovi hnutí ANO Andrejovi Babišovi. Vyplývá to z průzkumu společnosti CVVM. Na druhém a třetím místě skončil šéf Trikolory Václav Klaus mladší a Jan Hamáček z ČSSD. Údaje také ukazují, že u všech zkoumaných politiků převažují lidé, kteří jim nevěří. Největší nedůvěru vyjádřili lidé Tomio Okamurovi, Vojtěchu Filipovi a Ivanu Bartošovi. Rekordní zdražování. V lednu rostly spotřebitelské ceny nejrychleji za posledních téměř 8 let, a to o 3,6%. Podobné hodnoty se přitom očekávají i v dalších měsících. Víc lidé připlatili za nájmy a služby, ale taky za potraviny. Za zdražováním stojí i růst výplat. Já budu dál zdrženlivá při sestavování rozpočtu stran růstu, prostě nějakého prudkého růstu platů a prudkého růstu minimálně zaručené mzdy. To je prostě moje strategie. A v události komentáří teď vítám Petra Duvka, analytika ČSOB. Dobrý večer. Dobrý večer. Pane Duvku, patříte mezi ty analytiky, kteří předpokládají, že podobné cifry inflace uvidíme i v příštích měsících a že to zas není tak obrovský problém, nebo v tom riziko vidíte? Tak to jsou dvě otázky. Ta první, my předpokládáme, že inflace poroste ještě v dalších měsících a hlavním důvodem bude přenos vyšších spotřebních daní u cigaret a alkoholu. Ten se rozloží právě na únor, březen a možná i duben podle zásob. A jestli je to problém, já si myslím, že v tuto chvíli to zas tak zásadní problém není. Přece jenom ta inflace je tažená potravinami anebo bydlením a to si myslím, že je něco, s čím třeba centrální banka nemůže v tuto chvíli dělat vůbec nic. Když zmiňujete tyhle ty dvě oblasti, budou se podílet na tom tažení inflace vzhůru i nadále? Určitě, ono to bylo vlastně patrné celý loňský rok, kdy inflaci táhlo bydlení, letos se k ním přidávají potraviny a je to vlastně skoro 2/3 celé inflace. A v tomto směru si myslím, že se vývoj bude ubírat i v dalších měsících. Otázkou jsou samozřejmě potraviny, protože přece jenom ten skok například u vepřového masa o 20%, tak ten byl opravdu, opravdu velmi silný. Neudělala vláda někde chybu, že se ta inflace rozjela tímhletím způsobem? Přece jenom pokud by ji doprovázel nějaký velmi výrazný 4%, 5% růst HDP, tak by to bylo něco jiného. Teď máme vysokou inflaci a řekněme v některých oblastech minimálně alespoň ekonomické oslabování. Tak když pomineme ceny potravin, které se opravdu vyvíjejí podle toho, jestli je úroda, jestli náhodou není zvýšená poptávka po mase ze strany asijských zemí a podobně, a podíváme se jenom na ten hlavní inflační faktor, kterým je bydlení, tak samozřejmě resty tady existují dlouhodobě. Pořád tu máme slabou bytovou výstavbu a tudíž rostoucí ceny nemovitostí, rostoucí ceny nájmu a tudíž i vyšší inflaci. Čili to je něco, s čím jakákoliv současná, předchozí, minulá vláda měla něco konečně udělat. A teď ten potenciální nástroj ze strany centrální banky může Česká národní banka v dohledné době i přes ten nejistý růst hospodářství sazby znovu zvýšit? Já si myslím, že její prostor je naprosto omezený už vzhledem k tomu, jak posiluje česká měna. Přece jenom koruna je výrazně silnější, než Česká národní banka předpokládala a z tohoto důvodu Česká národní banka nemůže automaticky a rychle zvyšovat úrokové sazby. Láká sem zahraniční spekulativní kapitál a o to víc ještě posiluje českou korunu. Čili jestliže ČNB předpokládala, že česká koruna bude vůči euru někde na úrovni 25-30 a my jsme dneska viděli dokonce hodnoty 24-80, tak to jsou vlastně 2% navíc. Petr Dufek, děkujeme za váš čas. Hezký večer. Jak už jsme řekli, za 2 týdny půjdou Slováci vybírat nový parlament. Dnes naposledy se mohly zveřejňovat průzkumy a naznačili pestré složení rady. Zasednout v ní může až 9 stran. V posledních dnech rostla podpora protestního hnutí Obyčejní lidé a nezávislé osobnosti. Mohlo by skončit druhé, hned za ní krajní pravice, Mariana Kotleby. Stále vede vládní směr, jeho preference ale klesly k 17%. Ten základný pokles bol samozrejme pred tými 2 rokmi po vražde Jana Kuciaka. Smer sa dnes dostáva, tak povediac, na svoje voličské jadro a nevidím veľmi potenciál nejakého možného rastu v samotných voľbách. Hostem Událostí komentářů je Petr Šabata, bývalý šéfredaktor Pravdy. Dobrý večer. Dobrý večer. Na koho byste si dnes vsadil jako na budoucího premiéra Slovenska? Já bych si asi vsadil na Igora Matoviče, lídra se skupení OLANO, Obyčejní lidé a nezávislé osobnosti, protože
on se z toho pelotonu opozičních demokratických stran odloupl a vlastně dneska je mezi vedoucí stranou Směr sociální demokracie a jeho seskupením rozdíl, který je v rámci statistické chyby. Kdybyste ho měl přirovnat k nějakému českému politikovi, tím, jak se chová, jakou má kampaň, jaké má vize, kdo by to byl? V Česku nemáme takový politický úkaz, jako je Igor Matovič. Je to opravdu politický úkaz, nebo jak píšou někteří slovenští komentátoři, jednotka schválnosti. On se chová opravdu velmi nevyspytatelně. Na druhou stranu je to velký politický talent, kterému se v průběhu funkčního období zpravidla rozpadne poslanecký klub, ale on vždycky před volbami nazbírá velmi zajímavé výrazné osobnosti a tím, jak je politický a marketingový talent, tak je vždycky dovede do Národní rady. To se mu, myslím, povede zase. Ta jeho kampaně velmi výrazná, velmi, velmi populistická a také musím říct, že mu pomáhají ostatní opoziční strany, které jsou mdlé. K událostem komentářům, pardon, se připojil politolog Pavel Baboš a taky Milan Žitný, publicista ze Slovenska. Dobrý večer, pánové. Dobrý večer. Dobrý večer. Pane Žitný, začnu u vás. Kdyby Slováci volili dnes, kdo by se stal podle vás premiérem? Tak to je otázka na kryštálovou gulu, protože, ako vidíme z posledných prieskumov, je veľa strán, ktoré sa uchádzajú o takúto pozíciu nominovať zo svojich kruhov premiéra. Takže naozaj si musíme počkať až na výsledky, pretože tam ešte prebehne podľa mňa veľa, veľa rozhovorov, pretože hovorí sa pri veľa kohúto na jedno smetisku nič dobré nevešti. A to je, myslím, tá situácia, v ktorej sa teraz nachádzame. Pane Baboši, váš tip na budúcího slovenského premiéra, kdyby Slováci volili dnes? Ak by voľby dopadli tak, ako ukazujú prieskumy, tak v podstate koalíciu zloží dnešná opozícia, alebo vládu bude skladať dnešná opozícia a právo nominovať premiéra bude mať hnutie Oľano. Ide len o to, či si trúfne Igor Matovič ako líder tohto hnutia, alebo či navrhne niekoho iného priechodného medzi politickými partnermi. No a špekuluje sa o Robertovi Mistríkovi, neúspešnom kandidátovi na prezidenta z pred roka. Čiže toto sú asi dnes najskloňovanejšie mená. Má vládní Smer jisté vítězství v těchto volbách, pane Žitný? Ja si tým celkom nie som istý, ale povedzme, že podľa prieskumov sa jeho interval pohybuje niekde medzi 15 až 19%. Takže povedzme, že áno, že bude víťazom volieb, ale predpokladám, že Smer si uvedomuje svoju pozíciu aj to, čo má za sebou a jednoznačne bude opozičnou stranou v nasledujúcom období. Pane Baboši, kabinet Petra Pellegriniho tenhle týden schválil návrhy na vyšší přídavky na děti, na 13. penzi, zrušení dálničních známek a chce je prosadit na mimořádné schůzi. Má šanci, že se to povede? Samozrejme má, pretože strany Smer a SNS sa dohodli, že za tieto návrhy hlasovať budú. Kotlebovci povedali, že takisto viacere z nich podporia a rovnako Boris Kolár a jeho hnutie Smer rodina sa chystá niektoré z nich podporiť. Takže je veľká šanca, že naozaj v parlamente to ešte stihne prejsť. Otázne je, ako sa k tomu ale postaví prezidentka Čaputová a či tieto zákony podpíše. Pane Žitný, uslyší na tenhle balíček Slováci, je to to nejzásadnější, co je dneska trápí, nebo je to jenom snaha kabinetu Petra Pellegriniho ovlivnit volby na poslední chvíli? Já si myslím, že je to velmi nesprávný kalkul. Na takéto časy už ľudia velmi nepočují. Napokon se to ukázalo aj v minulosti, keď táto vláda pripravila, zrealizovala tzv. Sociálne balíčky, ja hovorím skôr takého populistického typu, pre tých, ktorí sú, povedzme, v dôchodcovskom veku alebo študenti, vlaky istého typu zadarmo a podobne. Takže ani na to sa veľmi voliči nechytali. Voliči majú už dnes úplne iné predstavy a sú sústredení na zmenu. Takže tejto vláde už nepomôže
takýto typ ponúk, ktoré nie sú ani systémové, vytiahnuť nejaké to percento vyššie. Pane Baboši, bývalý prezident Andrej Kiska, který jde do voleb se svou novou stranou Za lidi, prohlásil: jsem přesvědčen, že se 1. března probudíme do rána, které přinese pro naší zemi novou budoucnost. Je to střízlivý pohled na situaci nebo moc velký optimismus? Je to pohled, který odráža všechny trendy z prieskumu. To znamená, že Robert Fico naozaj má nakročené do opozície a tie strany, ktoré ho chcú vymeniť, vyzerá to tak, že číselne na to mať budú. Samozrejme, Andrej Kiska musí byť pozitívny, pretože stále prebieha kampaň, on stále potrebuje mobilizovať voličov nielen svojich, ale celého toho opozičného tábora. Čiže je to taký mix pohľadu triezvého a zároveň mobilizácie, ktorú musí robiť do posledného dňa. Pane Žitný, jak zásadní roli se hraje prezidentka Zuzana Čaputová, jak moc môže ovlivniť podobu budoucí slovenské vlády? No, bude to pre ňu taký krst ohňom, pretože je nová, politické skúsenosti zatiaľ iba zbiera. Takže bude naozaj záležať na jej rozvahe a hlavne na jej poradcoch, aby postupovali veľmi obozretne. Pretože v danej situácii, tak ako vidíme, čo sa rysuje, povedzme 8-9 strán v parlamente, tak ona síce môže niekoho poveriť, ale ešte to neznamená, že dotyčná osoba bude schopná naozaj priniesť v parlamente si zostaviť väčšinu. Tam ešte už pán kolega povedal istý náznak. U vás v Prahe takisto zaznelo, že osoba Igora Matoviča je veľmi kontroverzná. Takže kto to bude záložať, áno, aj od prezidentky Čaputovej. A hlavne upokojovať atmosféru. Ja očakávam, že po voľbách ešte nastanú turbulencie. Pane Baboši, do jaké míry výsledky voleb ovlivní proces, který se snaží rozplést nájemnou vraždu novináře Jana Kuciaka a jeho partnerky? Já si myslím, že ten vplyv, který proces může mať, se už prejavil a už ho možno badať. A viac sa do volieb nestihne. Jednak preto, že ten proces prebieha pomerne intenzívne, je sledovaný takmer každým jedným slovenským médiom, ktoré prenášajú aj tú tzv. Minútu po minúte, sledujú to online. A na druhej strane najbližšie pojednávanie je vytýčené až na dátum po voľbách. To znamená, že za tie 2 týždne už nejaké veľké zlomy samotný proces mať nebude. Niečo druhé by bolo, ak by sa ešte z tej tzv. Kočnerovej knižnice objavilo veľmi kontroverzné video, povedzme priamo s Robertom Ficom, to by mohlo mať ešte výrazný vplyv. Pane Žitný, poslední průzkumy nahrávají extremistům. Jak podle vás dopadne Marian Kotleba a jak velké nebezpečí představuje pro slovenskou demokracii? No já si teraz netrúfnem odhadnúť. Budem iba vychádzať z minulosti. My sme mali vždy taký, nazvime to, že hanblivý elektorát. Už v 90. rokoch, keď vyťazil vo voľbách Vladimír Mečiar a jeho HZDS, tak prieskumy ukazovali výrazne nižšie hodnoty, než nakoniec koľko získal vo voľbách. Toto isté sa neskôr začalo prejavovať aj u Smeru a v posledných voľbách v roku 2016 sa to prejavilo aj u Kotlebu. Že dlhodobo sa pohyboval pod 5% hranicou a zrazu vo voľbách získal výrazne viac, takže dnes sedí v parlamente. Ešte stále podľa mňa sa toto môže u neho zopakovať a môže mať ešte väčší zisk, pretože Kotlebovci ťažia z toho, aká je nepokojná dnešná slovenská politická scéna, aj v radoch opozície. Nie je tam v opozičných radoch súhra, ako by sa pripravovali nejakým konsenzom na prevzatie moci. A aj u nich vybuchujú škandály. Tie osoby, ktoré vedú jednotlivé opozičné strany, majú veľmi dubiózny charakter, majú divnú minulosť. Nie sú to osoby čisté morálne, s morálnou silnou integritou. Toto všetko Kotlebovi a jeho ľuďom mimoriadne vyhovuje. A popri tom samozrejme veľká nespokojnosť spoločnosti i s tým, čo má za sebou súčasná vládna koalícia, i s tým, čo má priniesť nová vláda. Takže to je pre Kotlebovú stranu veľká výhoda a
naozaj obávam sa, že môže mať ešte viac, než mu dnes prieskumy prisudzujú. Pane Babuši, jaká, znamená, je, že, pardon, jaká je šance, pane Babuši, že posilnil, se pan Kotleba dostane do vlády? Dá se věřit všem, kteří tvrdí, že s ním do vlády nepůjdou, že to tak skutečně udělají i po volbách? Já osobně bych byl velmi opatrný v tom, aby som veril naozaj každé jednej straně, že s Kotlebovcami spolupracovat nebude. A to, čo však hrozí, je, že ak sa, povedzme, Robert Fico, ktorému ja nie úplne verím, že s Kotlebovcami spolupracovať nebude, ak sa aj rozhodne s nimi spolupracovať, to, čo hrozí, je rozpad poslaneckého klubu, pretože tam budú poslanci, ktorým to nebude veľmi po chuti. A to isté by sa mohlo stať v iných poslaneckých kluboch. To znamená, že nebude to ľahké a preto si myslím, že tá šanca, že by nebodaj Kotlebovci mali priamo ministerský post, je veľmi, veľmi nízka. Pane Žitný, všichni, včetne Směru, slibují po volbách změnu. Komu se ten slib dá věřit podle vás? Ano, tak každý chce zmenu, ale samozrejme každý si tú zmenu predstavuje nejako inak. Nie je tam nejaký hodnotový systémový prienik. To znamená, jedni si predstavujú zmenu tým, že prevezmú moc a až potom, povedzme, pri stole začne licitácia v prvom rade o tom, kto v tej vláde bude sedieť a až potom na nejakom minimálnom programe sa zhodnúť. Takže zmena, dobre, dnes vieme, čo máme za sebou, ale aká bude tá zmena dopredu, sa nedá naozaj povedať. Ani za stranu Smer a ani za ostatné politické strany. Pane Babuši, váš názor, kdo je schopný změnu na Slovensku přinést? Já v tomto do velké míry souhlasím s pánem Žitným. Naozaj změnu chce každá strana. Dokonce Smer, který vládol 12 rokov s přestávkou, hovorí o změně, len si ju jinak představuje. Veľmi pravdepodobne teda, ako som už povedal, vládu bude skladať dnešná opozícia a tá má potenciál priniesť zmenu v niektorých oblastiach. Samozrejme, netreba čakať nič revolučné, netreba čakať, že sa Slovensko z týždňa na týždeň zmení na nejaký raj na zemi. Pánové, děkuji vám za váš čas pro Události, komentáře a my v té debatě budeme pokračovat s panem Šabatou. Pane Šabato, čeká Slovensko po 29. únoru chaos, zemětřesení, předčasné volby nebo se podaří sestavit pevnou vládní koalici podle vás? Tak podle těch průzkumů ze včerejška a ze dneška se podaří sestavit vládní koalici z opozičních stran. To znamená, že Slovensko čeká velká změna. To bude opravdu čas oponou trhne v toho 1. března, protože odejde jedna vládnoucí garnitura strany Směr sociální demokracie Roberta Fica, která vládla 12 let a o tom vládnutí se vlastně, jak říkal Pavol Baboš, Slovensko dozvídalo při projednávání vraždy Jana Kuciaka a Martiny Kušnírové. Ukázalo se, že ta mocenská garnitura byla propojena s organizovaným zločinem a podobně. Čili ano, nastoupí, pokud se za těch 14 dnů do voleb nestane něco zcela výjimečného, tak nastoupí opoziční vlastně mocenská garnitura. Jestli ta vláda bude stabilní, o tom já mám velkou pochybnost. Když bych se vrátil k tomu Igorovi Matovičovi jako pravděpodobnému lídrovi strany, který bude sestavovat tu vládu, tak ještě před měsícem někteří slovenští komentátoři vyjadřovali hrůzu z toho, že by vůbec v té koaliční vládě byl ta jeho strana. A teď to vypadá, že tu vládu bude sestavovat. A já jsem dnes četla nějakou větu, kde on říkal, že jediný, s kým se ještě nepohádal, je on sám. To je trefně vyjádřeno. Jak jsem říkal, on je jednotka schválnosti, on pálí na všechny strany i po těch vlastně budoucích spolupracujících opozičních stranách. A je logické, že pokud on vyhraje volby a ty trendy, samozřejmě nemá smysl dneska koukat na každou desetinku procenta, ale ty trendy jsou docela zřetelné a silné, tak on bude sestavovat vládu a já bych se velmi divil, že by si nechal ujít příležitost stát se premiérem. A taky je, to bývá model, který moc nefunguje, že je tam nějaký premiér externista. Pan Žitný říkal, že pro prezidentku Čaputovou to bude křest ohněm. Jak aktivní podle vás bude chtít při těch povolebních vyjednáváních být?
No, zase se vrátím k těm volebním průzkumům. Kdyby to dopadlo takhle, tak myslím si, že to nebude mít tak obtížné, jak to vypadalo ještě před měsícem, kdy ona dokonce řekla, že pokud vyhraje volby strana Mariana Kotleby, tak ona se se zástupcem té strany sejde. Protože ale když prostě nebude první, tak ne. Samozřejmě, a teď to vypadá, že Marian Kotleba nebude první, takže ona bude v komfortnější situaci, že se bude moci sejít s Igorem Matovičem. A když Igor Matovič přinese víc než 75 hlasů, což je většina v Národní radě Slovenské republiky, tak ho myslím velmi ústavním a velmi konzervativním a nekreativním způsobem pověří sestavením vlády a pak tu vládu jmenuje. Kdyby se to takhle vyvíjelo dál, tak myslím, že Zuzana Čaputová projde křtem ohněm, ale bude to příjemný křest. Ještě jedna věc mě zajímá. Ptám se vás jako odborníka, jak moc ovlivňují předvolební kampaň média, protože ať chceme nebo nechceme, tak případ Jana Kuciaka je dost zásadní věc, která se na Slovensku stala a která ovlivnila zásadně vývoj na Slovensku. Mají média dostatečný nadhled a odstup od toho všeho nebo do té kampaně aktivně zasahují? No, určitě zasahují aktivně, ale ne tak, jako třeba vidíme v Americe, kde ta média jsou pro-trumpovská a proti-trumpovská. Myslím si, že ta seriózní média jsou v zásadě korektní a v zásadě měří všem stejně, i když samozřejmě například Deník Sme nebo Deník N nebo Aktuality.sk, odkud pocházel, kde pracoval Jan Kuciak, samozřejmě straní té demokratické opozici. Já myslím ale, že ty volby rozhodne politický talent Igora Matoviče a sociální sítě. Tak uvidíme, jak to za 2 týdny dopadne. Děkuji za to, že jste přišel do Událostí komentářů. Hezký večer. Rádo se stalo. Hezký večer. Máme pro vás další zajímavé rozhovory. Jaké konkrétně? Australské úřady oznámily, že požáry, které část kontinentu sužovaly několik měsíců, ustávají. Země se chystá na obnovu zničených území. Jakou pomoc potřebuje a jakou už z Prahy dostává? Zeptáme se za malou chvíli. A ještě se vrátíme k tragickému 14. únoru 1945 v ulicích Prahy. Dívejte se s námi. Je to konec temného období, hlásí australské úřady. Požáry na východě kontinentu jsou pod kontrolou. Hasičům pomáhal i vydatný déšť. Na řadu míst naopak přinesl povodně. Hlavní škody ale způsobil oheň. 33 lidských obětí, tisíce zničených domů a taky miliardu uhynulých zvířat. Kvůli pohromě zřejmě žádný z druhů nevyhynul, jak se odborníci dříve obávali. Urgentní pomoc jich ale potřebuje 113, třeba koaly, malí klokani, ryby nebo žáby. It's a few weeks after the fires, we're finding less and less of the animals that are still alive, but they're in much worse condition than straight after the fire. The burns have been a lot longer on their feet and that sort of stuff. But we are finding more and more sort of deceased animals around post the fire. We're getting roughly 5 to 10 new animals a day. Hostem Událostí komentářů je ředitel Pražské zoologické zahrady Miroslav Bubek. Dobrý večer. Dobrý večer. Vy jste se před pár dny vrátil z Austrálie. Jaký nejsilnější zážitek jste si odtamtud přivezl? Vlastně ten, že ty ohně, ty požáry nebyly to nejhorší. To nejhorší vlastně jim předcházelo. A jenom řadu druhů ty požáry postrčily ještě dál k té hraně jejich existence. Co tím chci říct, ta australská příroda je nesmírně narušená a hrozbou pro ty původní druhy, ohromnou hrozbou, jsou například čelmy dovezené z Evropy, typicky lišky, další zvířata, která jsou v Austrálii nepůvodní. Já jsem tam viděl v Hillsville takový plakát, který byl velmi výstižný. Na něm byla mapa Austrálie, plná zvířat, ale jenom takové ostrůvky byly původních druhů. To ostatní byly druhy dovezené do Austrálie, v minulosti vzdálené nebo méně vzdálené, ať už tedy velbloudi, lišky, kočky, divoká prasata a tak dále a tak dále. Jaká emoce dnes převažuje ve vašem vědomí, když si vzpomenete na to, když jste v té Austrálii byl? Je to smutek, je to, já nevím, jak vlastně to by jako odborník na faunu a flóru můžete posoudit, co všechno se tam stalo? Tak hlavně pro mě to je spojeno s tou ohromnou solidaritou tady českých milovníků přírody, kteří podpořili naším prostřednictvím záchranu australské fauny a v Austrálii potom vděk vlastně těch, kdo ta zvířata zachraňují. Vědí vůbec už Austrálie, kde je Česká republika? No tak
kdybych některým řekl, že máme moře, tak by o tom, tak by to asi nerozporovali. Ale také jsme se tam zviditelnili jako země bez pochyby, při nejmenším v těch kruzích, řekněme, zoologických zahrad, ochránců přírody a podobně. Nám se podařilo pozbírat 20 milionů korun. Jaký největší dar přišel? Největší suma byla 1 000 000 korun, ale samozřejmě my si ceníme i těch drobnějších příspěvků, i úplně drobných. Velmi často třeba školy dělají různé benefiční akce, školy nebo třídy, kdy vybírají peníze a třeba pošlou pár tisíc nebo i desítky tisíc, a to vidím jako nesmírně cenné. Na co všechno Australani těch vašich 20 milionů, které jste jim přivezli, použijí? Tak my to poukazujeme postupně, ty prostředky, různým organizacím. Vlastně já jsem tam byl s kolegy, ještě tam kolega jeden je, i proto, abychom to viděli na místě, abychom věděli, kam ty peníze vlastně posíláme. A v zásadě to lze rozdělit na dva takové okruhy té pomoci. Jednak bezprostřední, což nebude zas až tak velká suma, kdy to jde na péči o ty koaly popálené a podobně. A potom druhá část významně jde na dlouhodobější pomoc právě při záchraně těch ohrožených druhů. Jako příklad mohu uvést jednu takovou žabku koroborí. Malinká žabka černo-žlutá, které žilo, nebo možná ještě žije, posledních 50 exemplářů v jedné lokalitě. Současně tam ovšem zoologické zahrady státu Victoria udělali takové zařízení chovné a vypouštěcí, které bohužel podlehlo těm požárům. A my pomůžeme právě tohleto zařízení, které v podstatě tedy vede k tomu, aby došlo k reintrodukci těchto žabek do jejich původního prostředí, tak ho pomůžeme obnovit. Když jste mluvil o koalách, chovají se jinak při požáru než ostatní zvířata, nebo mají tendenci utéct stejně jako další ohrožené druhy, které se prostě seberou a utečou, ale koaly to nedělají? Tak u těch koalů já jsem se tam dozvěděl zajímavou věc. Právě v době, kdy jsme byli v Healesville, tak chystali takovou výpravu záchranou, kdy v té oblasti požáru zůstal takový ostrůvek eukalyptů, které neschořely, a tam se schromáždilo z těch okolních stromů 50 koalů. A v podstatě už tam neměli co žrát, byli někteří možná i zranění, takže tam právě jel tým jednak vojáků a jednak tým přírodovědců, chovatelů z Healesville, který ty koaly tam uměle přikrmoval, aby tam vůbec mohli přežít. Čili to vypovídá něco také o tom, že ti koalové v podstatě tedy neprchají před tím ohněm po zemi někam, asi by to ne vždycky i stihli, ale že naopak se prchají do těch korun a v korunách stromů se pohybují. A jak je to s jejich návratem do divoké přírody? Já jsem četla, že oni jsou zvyklí, ty medvídci, na nějaký druh eukalyptových listů, takže není úplně jednoduché je vrátit na jakékoliv místo, že by se mělo najít to místo původní, anebo alespoň stejný druh potraviny, byli zvyklí. Tak tam nejde jenom o potravu, tam jde o to, že to jsou, řekněme, takové samostatné evoluční jednotky, ty jednotlivé populace koalů. Ale já si nemyslím, že zase ten návrat do obdobné oblasti by byl tak problematický. Oni konec konců ty eukalypty velmi rychle obrážejí, takže nesmíme si to představovat, že tam zůstane po celá léta požářiště, jenom prostě černo a popel. Ono už teď třeba v místech, kde hořelo před pár týdny, tak už se to začíná zelenat. Podle agentů Reuters zemřela v Austrálii po požárech až 1 000 000 živočichů. Jak dlouho se podle vás bude tamní příroda s takovouhle ztrátou vyrovnávat a jak moc to naruší ekosystém na místě? Víte, tam je problém právě s těmi původními druhy, kdy celá řada jich už měla před těmi požáry nesmírně nízkou početnost a ty požáry ještě snížily. Navíc v některých případech ta zvířata mohla přijít i o zdroje své potravy a podobně. Čili pochopitelně tam potom hrozí to, že některé druhy, byť zatím tedy přežívají v menších počtech než dřív, tak tam hrozí, že třeba je úplně vyhubí lišky a podobně. Ostatně ta Austrálie, ta původní fauna, je ve své podstatě za ploty dnes. K Austrálii požáry historicky patří. Čím jsou dnes jiné a tak nebezpečné a jak to, že při nich umírá tolik živočichů? Tak ty požáry byly rozsáhlejší, prudší, co jsme se tak mohli dočíst, ale znovu, tam ten problém ve vztahu k biodiverzitě australské spočívá v tom, že
té původní fauny už je strašně málo, že už je zdecimovaná změnami krajiny, těmi invazními druhy, nepůvodními druhy. No a potom, když máte potom v jedné lokalitě 50 žabek, v jiné lokalitě pár set vakomyší, tak když se tam přežene ten požár, tak nejprve si kladete otázku, jestli to vůbec něco přežilo, a pak zjistíte, že třeba polovina té původní populace. Čili v tom je ten největší problém. Budete v té pomoci, kterou jste teď poskytli Austrálii, pokračovat? Můžou zájemci dál pomáhat, nebo to byla jednorázová akce? Ta sbírka byla v podstatě vyvolána zájmem lidí, kteří nám psali, jestli mohou pomoci naším prostřednictvím, a určitě to konto bude otevřené dlouhodobě, protože konec konců i ta naše podpora právě různým ohroženým druhům, já jsem tu teď řekl jenom jeden příklad, tak ta bude trvat měsíce a roky. Pane řediteli, díky za váš čas, hezký večer a nashledanou. Já děkuji, nashledanou. Část pasažérů bez známé koronaviru opustila loď kotvící u Yokohamy. Kvůli případům nakažených tam už 11. den platí karanténa. Ven mohli lidé starší 80 let, kteří trpí chronickou chorobou. Spolu s nimi taky příbuzní a ti, kteří měli kajutu bez oken. Pražský městský soud nepravomocně zprostil obžaloby Martina Šenara. Čel obvinění z toho, že neodvedl daně při prodeji tří solární společností firmě ČES. Podle soudu nelze prokázat, že se skutek stal. Někdejší předseda představenstva společnosti Amunre vinu od začátku odmítal. Zhruba 80 autovraků připravených k sešrotování hoří na okraji Kladna v městské části Dubí. Hasiči tam vyhlásili třetí stupeň poplachu ze čtyř možných. Hustý dým byl podle svědků viditelný také z okolních obcí i z dálnice D7. Hasiči v ovzduší nenaměřili žádné škodliviny. Na místě zřejmě zůstanou do rána. Před 75 lety Prahu zasáhl nejničivější nálet za dobu druhé světové války. Spojenecké bombardéry na město svrhly asi 150 tun bomb. Útok nepřežilo přes 700 lidí, dalších 1200 bylo zraněno. Americké stroje mířily původně na Drážďany, které byly v té době bombardovány. Podle historiků ale došlo kvůli navigační chybě k záměně cíle. Obrázky, které Jaroslava Wernerová viděla na vlastní oči. V únoru roku 1945 jí bylo 15. V Dejvicích, kde tehdy bydlela, slyšeli jen dunění letadel a vybuchujících pum. To museli lidi povinně sebrat se a jít do krytu. Říkalo se to do krytu, byla to vždycky nějaká místnost ve sklepě. Na Prahu tehdy omylem zaútočilo 62 amerických bombardérů B-17. 5 minut před jednou začaly schazovat pumy hlavně na Vinohrady a okolí Karlova náměstí. Emouský klášter v plamenech, zkáza téhle památky se pro Pražany stala mementem samotného bombardování. Kostel při něm přišel o věže, dostavby se dočkal až v 60. letech. František Mária Černý přišel s takovým řešením, které je skulpturální, že to má připomínat, nebo můžete v tom vidět, křídla, která jsou propletená mezi sebe. Stopy, které zanechala vojna v našich městech, musí být odstráněné. Při odklízení zmizela taky Vinohradská synagoga. Budova školy tu stojí téměř 50 let, že tu dřív bývala synagoga, dnes připomíná už jen tahle pamětní deska. Nacisté ani komunisté totiž neměli o záchranu památky zájem. 6 let po válce ji strhli buldozery. Hostem Událostí komentářů je Miroslav Toms, pamětník bombardování Prahy. Dobrý večer. Dobrý večer. Bombardování Prahy jste přežil ve svých 14 letech. Došlo vám už tehdy, jak velké štěstí jste měl? No, to mě tak nedošlo úplně, protože jednak já jsem nevěděl, to mě řekla moje matka potom, že když jsme slyšeli hvízdat tu bombu, takže vlastně to je nebezpečí, že nám to padá na hlavu. Ale ono to prej tak je, aspoň můj děda, který byl v Plzni a tam se hodně bombardovalo, tak říkal, že to je špatný, ale jakmile to hvízdá a pak to zmlkne, tak to je nebezpečný. No a tak my jsme slyšeli to hvízdat a najednou to přestalo. Tak jsme se lekli, co bude, a dívali jsme se z okna, protože my jsme bydleli, to jsem ještě neřekl, v Praze 4 Podolí,
tenkrát to byla Praha 15 a proti nám byl kopec takový travnatej a za ním už byl, to byly vlastně ty Kavčí hory, kde dneska je televize. A my jsme tam teda z toho okna, což bylo od nás asi 100 metrů, viděli, že ta bomba najednou tam padla na tu trávu mokrou a nic se nestalo, nic nevybuchlo. Řekněte mi ještě, pane Tomsi, vy jste byl na vyhlašování... Promiňte, vy jste byl na vyhlašování poplachu během války zvyklý. Toho 14. února žádné varování nepřišlo, protože vy jste byl se svojí matkou v kuchyni v době toho náletu. Vy jste vůbec netušili, že něco takového přijde? Ale jo, ale my jsme bydleli v suterénním bytě ve vile a tam vůbec vlastně sklep byl ještě o 2 stupně výš než náš byt, takže my jsme říkali, to nemá cenu chodit do sklepa. Zůstávali jsme celou tu válku, ať houkali nebo nehoukali, tak jsme říkali, jestli prostě to máme tu smůlu, tak nás to trefí, ale nemá cenu někam běhat. My jsme už jako tak hluboko, že nám to nehrozí. A měl jste strach toho 14. února? Místě, bál jste se ale... s maminkou? No, já jsem se nebál. Já jsem to neměl celkem tolik ještě rozumu. A pro mě to houkání, to nebylo nic, protože když jsem byl ve škole, tak skoro každý den najednou bylo houkání a my jsme celá třída utíkali do sklepa, tam jsme hráli šachy nebo něco a pak zase nám ručili. To bylo snad 100 v takových poplachů, kdy nepadaly bomby. Čili jsme říkali, oni na nás ty bomby nehoděj. No a tentokrát najednou, i když jsme tuhle tu bombu proti našemu baráku viděli, že nevybuchla, protože zřejmě nedopadla na ten hrot, kde to je ta rozbuška, tak tam zůstala ležet, ale potom, když se to všechno jako trochu utišilo, tak jsme slyšeli z dálky, hlavně z Pankráce, my jsme to na Pankrác měli pěšky asi 15 minut, takže to tam bouchalo a tak Máti říkala, já se tam musím podívat, my tam máme známý a jestli se jim nic nestalo. No tak já jsem samozřejmě šel s ní a tam jsem to nakonec viděl, že cestou jsme šli kolem SK Podolí, to bylo takový hřiště naházenou a v zimě se tam bruslilo a zatím už začínala jako Pankrác. A první dům na kraji byl kousek uražený a viděl jsem tam, to bylo pro mě novum, že stěhovali ty lidi v tom pokoji, který byl takhle uražený, tak tam měli piano zrovna, veliký křídlo, no a tomu se nic nestalo, tak aby se to jako zachránilo, tak to spouštěli z toho rozbitého prvního patra na takovým kladkostroj dolů. No, a kdy jste se, kdy a jak jste se dozvěděl, jaké bomby, promiňte, kdy a jak jste se dozvěděl, čí bomby na Prahu dopadly? No, to bylo jasný, protože když jsme jindy byli jiný na teda poplachy, tak jsme vždycky koukali na ty a mávali na ně, to byli amíci a oni zanechávali za sebou takový čáry na obloze a tak, že my jsme vlastně jakoby vítali. A tak tohle to bylo něco podobného. Jenže, jak říkám, potom tím, že to nevybuchlo, tak nám potom jako řekli tam ty policajti na Pankráci, tam to my to nevíme, jestli to není zčasovaná puma, tam může ještě vybouchnout, takže musíte 2 dny počkat, nechat otevřený okna, protože ten tlak vzduchu by vám tím z těch oken vlastně by vás poranil. A je pravda, kdyby bejvala vybuchla,
tak protože jsme s mátí stáli přímo u okna, tak bychom to dostali. No ale nevybuchlo nic, ale pak jsme ty dva dny museli mít otevřený okno v únoru, kdy ještě dost mrzlo. A máti to vymyslela chytře tak, že pověsila na okno deku, aby tam aspoň trošku nešlo ten studený vzduch. Pane Tomse, já vám moc děkuju za vaše vzpomínky. Potom, když přišel ten pyrotechnik. Ještě to dopověste, prosím. Ano. No, že přišel ten pyrotechnik a my jsme s klukama tam byli poblíž a on si tam sednul na tu trávu, zapálil si cigaretu a říkal to vždycky, než jdu k té bombě, tak si zapálím a říkám si, doufám, že to není poslední. No a potom nám řekl, kluci, jděte dál a on si tam k tomu nějak lehnul a začal vyšroubovávat tu špičku, a takže se nic nestalo. Pane Tomse, díky za vaše vzpomínky, hezký večer a nashledanou. Nashledanou. A pokud vás, vážení diváci, tenhle ten rozhovor, nejenom tenhle ten rozhovor zaujal, minimálně tak jako nás tady ve studiu, tak se můžete podívat na webové stránky ČT24, kde jsou další materiály, zajímavé dokumenty, fotografie, nejenom k bombardování Prahy, ale samozřejmě také k souvisejícímu částečně bombardování Drážďan. Děkujeme za to, že jste se dívali. Hezký večer.